nevíš. Promiň, já jsem nechtěl tohle dělat. Pojď namáčkneme k sobě svoje těla. Omlouvám se, že jsi mi naletěla. Jsem spocený, ale jste trochu naštvan. Promiňte se, já jsem starý i špada. No jistě, dáme si spolu foto. Musím se však dostat zpátky. Protože co ty lidi tam nahoře. Já vím, je to obrovský pokoře. Jenže já už jsem uvozen. Já jsem kdyby mal i dože. Už je to pryč, teď už jsem spíš spocený. Žádný velký magnet na ženy. Promiňte, s dovolením musím jít zpátky do práce. To je pořád nějaké tulení. Parfémy tam, barararara, tak rád mám. Jo, mám potom na sobě tisíce. To zas bude mít moje holka doma radost. Že už mě má zřejmě dost. Klidně mě mačkej, no jasné, co by ne. Ale musí tam být i ona. Nehraj, kámo, tady na mě šampiona. Teď už se vrátím, musím dospívat tu píseň. Bylo to náročné, ale říkám si, no že proč ne. Je to tady taková opičí dráha, každá z vás jim osobně vydráha. A nyní půjdeme společně k refrénu.